Musím mít tu ten prst na tom escape, ty jo. Aha, tady bych spadnul. Ty vole, už dechá, vole. Ne. Ty vole, už tam je zase nějaký čukl. Ty píčo, ani nevím, kolikrát jsem patře. Ty víš, jak vypadáš, ty úplně frajer. Ty vole. Tady. Pažu dobře, ty vole. Ty vole, mluv! Kurva! Cože? 16. No, co jsi zabil. Dej víc jak 22. Ty debile, proč? No, protože to byl náš rekord, no. Ty vole, byl tam... Co je? Viděl jsem mu jenom nohy, ale to mi stačilo. Ty jsi to vypl. Ty píš, ty vole. Ty jsi feťák. Ty vole, ty vole, mě zima. Takže čau, já jsem DJ96 AK Masha.cz a já vás vítám u dalšího gameplaye. A po takové menší pauzice je tu opět Call of Duty Black Ops 2 multiplayer na mapce Standoff s finálovým skórem 31 kg a jedno úmrtí. Jak můžete vidět, používal jsem tady zlatého Vectora, na které mám long barrel a fast mag. Mám jednu C4 a jeden EMP grenade. Jako score streaky jsem používal Orbital Reset, Escort Drone a Lone Star. Ke všem score streakům jsem se dostal dvakrát, ale bohužel ten druhý Lone Star jsem nestihl použít, protože skončilo kolo. A jako perky jsem používal Flak Jacket, Hardline, Dexterity, ne Dexterity právě ne, Flak Jacket, Hardline, Toughness a Tactical Mask, ano. A tohle to bude opět tématové video, ale než přejdeme k tomu samotnému tématu, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za neuvěřitelnou, fakt neskutečnou podporu u minulého videjka, kde je právě teď 111 lajků, což je fakt neskutečný, to jsem opravdu nečekal, fakt skvělý. Je tam už něco přes 400 sklédnutí, fakt super, a tuším nějak 60 komentářů. Takže vážně skvělý, děkuji vám moc, že jste napsali váš názor, že jste mě podpořili palcem nahoru a doufám, že mě budete podporovat i nadále. Fakt, nejedu jenom na lajky, ale když vidím, že ty videa mají prostě úspěch v počtu lajků, tak mám hned chutí natáčet další part a tak, jo, takže tak. OK, takže ještě jednou vám strašně, fakt strašně moc děkuju a díky. OK, a teď už přijdeme k tomu samotnému tématu. A to je, jaký byste chtěli speciál za 1000 odběratelů. Měl jsem takový nápad na speciál, byl by to, teď už vám to můžu říct, prostě, ale nevíde to. Bylo by to takové natáčení s Flaganem, ale bohužel Flagan to odmítl, což je mi celkem líto, ale zase na druhou stranu ho chápu, nemá čas, prostě nechce se mu, OK, toho do toho nemůžu nutit, to je jeho věc. A chtěl jsem s ním natáčet prostě Black Ops 2 a pak třeba Battlefield 3, že bychom šli nějaký Snipe server only, a vím, že Flagan, nebo všichni víme, že Flagan nemá rád sniperky, takže myslím si, že by to byla sranda, ale bohužel tedy nemá čas a proto z tohoto nápadu sešlo, takže bych byl moc rád, kdybyste do komentářů napsali nějaký váš nápad na speciál za mých dosažených 1000 odběratelů. Já opravdu nevím a chtěl bych hlavně nějaký speciál, který by se vám líbil, že jo, nechci zažít to, abych natočil nějaký speciál, auto speciálu bylo by třeba 30 lajků, aby byste psali do komentářů speciál se mi moc nelíbil a tak, a to právě já nechci, já chci nějaký speciál, který by vás bavil, a proto se vás tímto videem chci zeptat, jaký teda speciál, takže prosím vás, napište nějaký váš názor nebo nápad na speciál, ale poslouchejte dobře, udělám jakoby cokoliv nebo takhle. Cokoliv. Samozřejmě něco, co se dá realizovat, ale nebudu točit vlog, opravdu vlog nebudu dělat, protože teď ani nemám jak,
svoji kamerku, mám rozbitou. Šlo by to sice mobilem, ale na to seru. To nebudu dělat, takže vlog ne. Mohl bych vám, jestli byste tak chtěli, tak bych vám mohl ukázat svoji fotku, to mi problém nedělá, nestydím se za to, jak vypadám nebo tak. Takže to klidňanko jo, ale ta fotka by byla spíše něco jakoby bonus, řekněme. A bylo by to tak třeba, že byste napsali nějaký ten váš nápad na speciál. Já bych třeba viděl, že ten jeden komentář, kde je nějaký ten právě nápad, má třeba dejme tomu 20 palců nahoru, tak bych řekl, aha, tak tohle to určitě chtějí, tak bych natočil ten speciál a plus jako bonus by byla právě ta moje fotečka. Takže teď jak jsem narazil na to lajkování těch komentářů, takže pokud se vám nějaký ten komentář, nějaký ten nápad na speciál bude líbit, tak nepište, jo, to si myslím taky, tohle natoč, ale olajkujte ten koment, jo, protože pak já vidím, že když prostě přijdu na YouTube a vidím, že ten jeden koment má, dejme tomu 20 lajků, tak si řeknu, aha, no tak oni chtějí tohle z toho, takže tak. Takže prosím vás, napište do komentářů, já budu strašně moc rád, jo. A tady vidíte, už mám první Lone Star. A ty protihráči to ragequitli hodně, protihráčů ragequitlo, proto je taky málo killů, bych řekl, cítete na killu, řekněme, že na Black Ops 2 je celkem málo, tady se dá dát mnohem více killů. Tady vidíte, hrajeme už jenom proti dvou, jo, sice pak se napojili další dva, ale myslím, že tuším, že hned to lívli. Takže tak, tady jsem ze země nějak sebral tu diamantovou MP7 a docela jsem s ní zabíjel, fakt skvělý. A ještě bych chtěl říct k jedné věci, a to je nový mikrofon. Ano lidičky, dneska je čtvrtek a zítra, tedy v pátek, mi přijde nový mikrofon, je to ten Behringer C-1U. Už se na něj strašně těším. Já jsem si ho objednával, jak jsem o tom dělal tématové video na jedné stránce, ale tam mi napsali až po objednávce, jo, zdůrazňuji, až po objednávce, mi napsali, že ten mikrofon budou mít na skladě až v půli března. Tak říkám, OK, tak tu objednávku ruším, protože o to nemám zájem, tak jsem ji prostě jednoduše zrušil a když jsem minulý víkend, nebo ten víkend, co teď byl, jsem se koukal na internet, jestli ten mikrofon už není někde skladem, a našel jsem ho na stránce muzikant.cz, což je fakt skvělá stránka, doporučuju. Tak jsem našel, že ho tam mají skladem, takže super, takže jsem si ho hned, v pondělí, ano, v pondělí jsem si ho objednal. A oni tam měli dostupnost, že odešlou to do týdne. A dneska mi psali e-mail, že už to poslali, takže doufám, že zítra už to tu bude, že se v pošta tady u nás nebude flákat a hned kolem tý 10.11. mi to dovezou domů. Už se fakt nemůžu dočkat, objednal jsem si k tomu i stojánek na ten mikrofon úplně na jiné stránce. Ten už mám naštěstí doma, teď ho právě držím v ruce. A ten, říkám si, konečně mi přišel, protože ten jsem si objednával taky, myslím, že to bylo někdy v pondělí a bylo to dva týdny už a no stojánek nikde, že jo, tak si říkám, aha, tak asi ho nemají na skladě, i když tam psali, že ho mají na skladě a ještě psali, že zboží odešlo do jednoho dne, tak jsem jim prostě napsal e-mail a oni mi řekli, vaše zboží spadlo do spamu nebo tak a že mi ho pošlou teda zítra, no a tenhle týden v úterý jsem už ten stojánek měl doma, říkám si, super, stojánek mám, ale mikrofon ne, no, takže tak. Takže to by bylo k tomu novému mikrofonu, takže mikrofon budu mít zítra, takže zítra asi něco zatočím už s novým mikrofonem, doufám, že to bude super, tady vidíte už druhý Lone Star, ale bohužel už končila hra, takže ten gameplay už je u konce, já vám moc děkuju, že jste se na tohle video dívali a prosím vás, napište ten názor do komentářů na ten speciál, jo a podpořte mě prosím palcem nahoru, OK, takže čau.